Pokud slyšíte v hotelu hlášení o požáru, postupujte dle instrukcí. Neprodleně uzavřete všechny dveře a okna ve vašem pokoji. Následně si vezměte své osobní věci, klíč nebo kartu od pokoje a při odchodu vypněte klimatizaci. Ihned opusťte svůj pokoj. Následujte zelené značky určující směr úniku. Evakuační výtahy jsou určeny pouze pro hasiče. Následně vám personál hotelu poskytne další informace.